Toto plemeno si v České republice získává velkou oblibu. Není divu, krása těchto koní a jejich jedný a inteligentní charakter je velmi vyhledávaný. Původně jsou určeni a chováni pro tahání obytných karavanů, jsou nyní irští konové používání v různých dalších jezdeckých disciplínách a především jako rodinný koně. V cigánské kultuře nejsou tradičně uchovávány písemné záznamy o původu těchto koní. Rodokmeny nejlepších krevních linií byly předávány pouze ústní formou. S rozšířením popularity plemene nejen mezinárodním překračování hranic, ale i hranic kulturních se začaly písemně dokumentovat a uchovávat původy koní, včetně mapování a registrace DNA. Kůň, kterého vidíte, je strakatý hřebec